Počítáme. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak. Teď všichni Matýskovi popřejeme. A zaspíváte mu, jasně. Tak, zpíváme, jo? Tak, ale všichni, jo? Zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí. Tak, nemáme toho Matýska. Tak. Holky, tam je takový pitlík, dejte to Matýskovi, jo? Tam máte krabička. Sedni si tady, jo? Tak. Tak, tady odměna. Tak, to máš k narozeninkám. Tak, se posaď, jo?